Dnes vám řeknu informace zajímavosti o Duklokovi a na závěr ještě kolik vydělává, tak odebírej tenhle kanál a pojďme na to. Informace. Dušan Duklok Brachna je youtuber známý především pod sérií hashtag me. Začínal stejně jako většina z Let's Play Zer. Následně se pustil do reakčních videích a v poslední době se prosazuje díky sérii hashtag me, re, či různými tech videí. Má velmi dobré názory, humor a reakce, se kterými souhlasí mnoho lidí. Má více jak 580 tisíc odběratelů, 845 videí, 23 let, narozen 26.3.1997. Zajímavosti. Má osobní kanál Dušan Brachna, na který nenatáčí. Má také druhý kanál s gaming tématikou. Nese název Duklok Plus. Když byl malý, chtěl jezdit F1. Když začínal, tak ho inspiroval Gogo, Swifty nebo PewDiePie. V minulosti se věnoval 10 let lidovým tancům. Jeho zálibou bylo také jezdit s kamarády na skateboardu. K natáčení se dostal na střední škole, tam po 7 letech potkal Goga, který už měl nějaké zkušenosti s natáčením. Požádal ho tedy o pomoc. Gogo rád pomohl a tehdy se začala rýsovat jeho kariéra. Dříve také vlastnil kanál Duke Play Wow, na kterém najdete gameplay z her. Ve spolupráci s agenturou Vivadu měl na jejich kanále vlastní sérii, která byla velmi oblíbená mezi fanoušky a nesla název Lahodky. Do show byl vždy pozván náhodný host a poté se navzájem ptali na peprené otázky. Kdo neodpověděl, musel vypít něco hnusného. Dukluka najdete na kanále PewDiePie ve videu I outplayed this by mistake. Stalo se tak díky fanouškovi, který se stříhal video s Jojem a nahrál ho na Reddit. Chodil na uměleckou školu, obor grafik. Rád hraje Airsoft. Dokonce má ve svém studiu sbírku Airsoft zbraní. Dříve sdílel studio s youtuberem Pítrem. Je to první československý youtuber, který dosáhl na Redditu více jak 100 000 fanoušků. Hláška ale čau už vznikla na střední škole, kde se tak zdravili. Duklok původně začínal na kanále s názvem Duke Play Games, který tvořili převážně videa z her. Dne 29.10.2013 se ale rozhodl, že se přesune na kanál Dukové videa, neboli dnes hlavní kanál Duklok. Na svém kanále má od května roku 2020 videosérii rozhovorů Recast, kam si zve své kolegy a známé osobnosti. Prodával limitovaná joja s vlastním logem, za pouhých pár minut byly vyprodané. Tohle je jeho technika. Tohle jsou jeho chytrá zařízení. Tohle jsou jeho technické vychytávky. Tohle je jeho herní koutek. Tohle jsou jeho srandičky. Airsoft. Tak, to byly informace a zajímavosti. Pojďme na to, kolik odhadem vydělává. Za posledních 30 dnů nasbíral na svých videích přes neskutečných 6 169 000 zhlédnutí a za to vydělá odhadem 137 260 korun českých. Tak to je vše, dej mi like, subscribe, follow na Instagram a u dalšího videa se uvidíme zas, tak si udělej čas, zdar!